100 světových tabulek, takže opravdu už je o co skákat. Letos Klára Krejčiříková se dostala přes 183, takže pro ní by to byl například letošní rekord. A já jsem se chtěla Romana znovu zeptat, kdo bude skákat jako první? Tak samozřejmě já už se nachytat nenechám, protože Klára jako Mára, ale jsou to naše holky, takže jako první, jak už jsem říkal, s letošním osováním 183 cm, takže to už by bylo zlepšení, tato výška. Klára Krejčiříková, pojďte jí pomoci! Ještě nevyšlo, ale velmi, velmi nadějný. Klára byla velmi blízko, aby překonala 184. Klára Sajroková má zatím v zápise samé zdařené pokusy. V tuto chvíli 184 na poprvé a vaše Klára Sajroková. Přes 184 cm. Škoda, doufejme, že to bude Priscila Frederiksová. Není to tak, Frederiková bude opravovat. Výškařka, která by mohla a měla překonat 184 cm, ale jsme podle osobního rekordu venku 194, hele 193 cm, v Nehovizdech letošní lepší 182, na Ukrajině 183. Mluví o Julii Grašenkové, která je připravena ke svému pokusu na 184 cm. Pokračujeme dívkou, která má 189 cm z minulého týdne v Karlsruhe, letošní rekord, a to je Tinia Bac Alstendová. Skončila druhá. Tak doufejme, že první dívkou, která se přes 184 cm dostane
vítězka pan amerických herních komunátů. Tak ani tady ne, asi budeme muset trošku víc začít fandit. Já jsem se asi měla za začátku zeptat, kdo přeskočí na 184 cm na poprvé, možná by toho Romana svým sibilým vnímáním trošku zahlačil jinak. Každopádně v tuto chvíli Irina Gerašenková. Vidíte i po druhé v dnešním závodě, třeba bude první, která přeskočí 184. Dámy a pánové, Irina Gerašenková. Bohužel ani tak ne. Wow. No. Tak přátelé, myslím, že je na místě, aby jsme začali pozbuzovat opravdu hlasitě. Ke svému druhému pokusu jde totiž Klára Krejčíříková. Já mám takový pocit, že tam pošleme Romana v té lehce, aby to tam trošičku zkušil začarovat a podíval se, jestli tam není něco špatně. Musíme čarovat i tady se všemi, co jsou okolo. You know. Ani tady to nevyšlo. Uvidíme, jestli skočí Bára Sajdokova. A protože... Je domácí. Pojďte se do toho pořádně opřít. Bára chce vaše paně. Klidně si stoupněte. Pojďte. Bára Sajdokova. Ale já myslím, že to půjde. Holky mají ještě dva pokusy. Druhý pokus před sebou má Priscilla Fredericks. Tak i té pojďme jí donést nahoru. Priscilla Fredericková. Bohužel ani Priscilla se nepřinesla přes výšku 184 cm. Tak jedeme dál, pojďme fatit Julii Čumačenkové. Tuto dámu jste měli možnost vidět zde v Čínské aréně už v loňském roce, také byla v Hustopečích, v Hvězdech, tam byla i letos 182, skočila, tam vyhrála. Pojďme na to, Julia Čumačenková a vaše dlaně. Doufejme, že jsme prolomili a že v prolomení bude pokračovat i Dýnia Bastausendová, která zcela jistě si také žádá vaše paně. Soutěží, které pokračují. Takhle diváci, toto tady nemáte opravdu jednoduché, protože každá závodnice si žádá
dneska nic dělat, prostě bolet budou. Takže pojďme fandit Světlaně Radzivilové. Našich přání, ale vidíte, že Světlana opravdu na to má, aby se 84 v klidu překonala, tak snad ten třetí pokus.